Ve svém životě vždycky vám přijde chvíle, kdy to chcete vzdát. Kdy to chcete zahodit všechno. Kdy si řeknete, stojí všechna ta bolest za to všechno trápení. A já vám říkám, že ano. Myslíte, že bych nechtěl mít někoho, být teďka s přítelkyní v parku, držet se za ruce, zajít si na pizzu, strávit večer u Netflixu. Myslíte, že bych to nechtěl? Že tak potom netoužím? Toužil jsem. A místama i toužím. Ale tenhle život není pro mě. Protože muž má na výběr 2 věci v životě. Buď cestu bolesti, anebo cestu komfortu. Pokud se ale vydáte tou cestou bolesti, já vám slibuju, že naplníte svůj život a nezemřete bez výčitek, že jste nic nedokázali, že jste ho nežili naplno. Rodina a láska jsou nádherné věci. Bůh je mi svědkem, že ano, ale ve strachu se nedá žít a já odmítám zemřít ve svém životě s tím, že jsem nenaplnil svůj plný potenciál. Co mé tělo dokáže, co já dokážu. Tak vám říkám, nikdy se nezdávej a bojuj do posledního dechu. To nás dělá tím, co jsme, válečníkama v životě.